podivná vražda manželky. Jedna věc je tu podivná. Ty rybičky? Jednou týdně si k ním stoupla a dělala. Dovedu si představit, že jste mohl zabít svou ženu, ale že jste podzbíral ty rybičky, to si představit nedovedu. Malý alibi. Nemohla jsem se na nic soustředit. Tak mi jeden známý sehnal fermetrazín. Vy si neumíte představit, co to je. A nemít ani možnost něco sehnat. Paní Nejtková to brala taky? Žádný sedlák, jak živ nesnět kuře, když ho mohl prodat. Zlaté rybky. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.